možná někteří fanoušci poznávají, Martin Zbončák. Martine, kdy jste tady byl ve Znojmě, kdy jste hrál? Přesně před 20 lety, je to vlastně v roce 1995, takže už to pěkná řádka let. Nebylo to na tomhle stadioně, bylo to na Čavce, byl jste se tam podívat? Ne, jenom jsme projížděli kolem, my jsme přijeli dneska, my jsme tady nebyli na most, takže jsme jenom projížděli, tak jsem si jenom krátce zaspomínal, ale byl jsem myšlenka možná na dnešním utkání. Takže. Jaké jsou ty vzpomínky na Znojmo? A tak pro mě jenom nejlepší, my jsme tam měli výbornou partu, Marek Jankovský a Tchůř a spousta dalších výborných fotbalistů, takže jsme se tady užili a určitě nám to tady hodně dalo, takže já vzpomínám jenom v dobrým tady. No. Vy jste pak prošel ještě spoustu dalších klubů, teď jste asistentem trenéra v Třinci, jak jste se k tomu dostal, jak dlouho to děláte? Tak teď tam už to bude vlastně v létě 2 roky, takže já jsem se vlastně vrátil z Prahy, dostal jsem nabídku dělat asistenta, což jsem samozřejmě přijal, protože mě ta práce baví, takže uvidíme, kam se dostanu dál, ale zatím jsem spokojený v Třinci a myslím, že tam ještě nějakou dobu vydržím, takže uvidíme. Nedá mi to, abych se nezeptal i na ten dnešní zápas, jak jste to viděl z vašeho pohledu? Tak z mého pohledu určitě to byla škoda, my jsme měli špatný vstup do utkání, pak jsme se vyrovnali minimálně z Znojmu, přežili jsme 2 jejich šance a věřili jsme, že bychom aspoň bodík mohli odvést, protože to byl vlastně zápas o jednom gólu, bohužel ho dalo Znojmo, pak už vlastně jsme to otevřeli, ten druhý gól, to už bylo z breaku, takže to už bylo vabang, ale každopádně jsme zklamaný, protože minimálně bod jsme odsud chtěli, no, co se dá dělat. Vám se více daří doma než venku, je ten rozdíl herní opravdu tak rozdílný pro vás? Hraje se nám lépe doma, je to pravda, nevím v čem to je, že teď se nám nedaří zvenku, vlastně prohráli jsme v Opavě, prohráli jsme i tady, i když jsme věděli, že vlastně Znojmo nemá tu bilanci dobrou na domácím hřišti, ale bohužel dneska to zvládli a vyhráli, ale říkám, to je nějaký další rozbor, proč nebozíme více bodů zvenku, takže je strach v Třinci o záchranu, nebo přece jenom ten Most a Kolín jsou tam hodně namočení? Ne, pořád, samozřejmě jsme tam namočení hodně, my potřebujeme získat body hlavně doma. Pořád jsme opravdu hodně ohrožený, takže to je pořád bude záchranu pro nás. Děkujeme moc, že jste přijel taky do Znojma. Díky.